Dnes se v Praze sešel Československý olympijský výbor. Projednal otázku účasti československých olympioniků na hrách 23. olympiády 84 v Los Angeles. Zasedání bylo rozšířeno o účast předsedů svazů všech olympijských sportů a dalších významných sportovních odvětví. Přítomní byli zástupci Svazarmu, správy vrcholového sportu Ministerstva národní obrany a Ministerstva vnitra, bývalí i současní vynikající sportovci. V diskusi bylo konstatováno, že olympijské hry jako setkání nejlepších sportovců světa byly vždy v minulosti symbolem dorozumění mezi národy, symbolem míru a přátelství. Průběh příprav her v Los Angeles vybočil z těchto kolejí a proto Československý olympijský výbor přijal jednomyslně stanovisko k těmto hrám. Ani tři první země neoficiálního bodového pořadí olympijských her 1980 v Moskvě, Sovětský svaz, Německá demokratická republika a Bulharsko, se nezúčastní olympijských her, na nich se nedodržují tradiční normy a pravidla a kde neexistují žádné záruky zachování zdraví a života sportovců. Toto by byly prakticky moje čtvrté olympijské hry. O to intenzivněji a tvrději jsem se na ně připravovala. V přípravě jsem sahala skutečně až za hranici svých možností a kolikrát jsem doslova padala. A v těch chvílích, kdy jsem padala a znovu stávala, tak jsem myslela na olympijské hry ráno i večer. Vzpomínala jsem na krásné chvíle, které jsem prožila v Helsinkách. Snila jsem o tom a přála jsem si ještě jednou jedinkrát podobnou chvíli prožít na olympiádě v Los Angeles. Protože myslím si, že není nic krásnějšího, než požádat příslušníky jiné země, aby vzdali při zvucích naší hymny čest naší zemi, prostřednictvím svého výkonu toto dosáhnout. Dnes vím, že tato chvíle už nebude. Ale přesto se plně stavím za stanovisko Československého olympijského výboru, neboť v určitých kruzích vznikla anomální situace, která nezaručuje čistotu olympijské myšlenky. Je mi hrozně těžko, ale chtěla bych říct, že